Ahoj, zdravíme zase všechny po týdnu. Je krásný počasí, nádhera skvělý. Nálada je úžasná, aspoň tady u nás na palubě, protože tady máme dneska extra výjimečnou návštěvu. Na hosty. Tak, a že jsme se na ní... z toho kozlíku přesunul úplně jako do dveří. Tak, a že jsme se na ně nečekali, to je furt nějaký soustředění. No, a to je... Co Ješkovic? Ahoj, co vy tady? Ahoj. To je náhoda. Čau. Ahoj, Soňo. Počkej, já tu zrá pusu. No, počkej, tak to si necháme potom. No, vidíš, to je, já si taky. No. Vy jste mě sem přikurtovali, abych se nemohla hejbat. No, tak. A to už je let, co jsme se naposledy takhle točili? No je to pravda, že my jsme se točili tak strašně. Myslím, co jste se hejbali. Co jsme se při tom točili. Ale je to venku. Já to říkal. Všechno, co řekneš, bude použitý proti tobě tady, ale naštěstí, co se tady řekne, to tady v tom útě zůstane, no, nikdo neuvidí, takže to budete úplně klidný. Samozřejmě, protože jsi výborný cyklista, to o tobě všichni vědí, že to prostě, nebo jo? No, tak asi. Jo, říkaj to. Jezdit na kole, takhle. Jo. Takhle, on jezdí rychle a dlouho vydrží. Na kole. Kolik vlastně těch paralympijských medailí bylo? Víš, jich bylo 6. No, všechny byly zlatý. 6 zlatých a ještě nějaký stříbrný a celkově asi 11, myslím. 11? Rok Kristovi rány. Prostě uneseš to vůbec na krku, když to dáš na krk? No, to ti nedaj na krk najednou. No, ale ty ne, teď, když to máš doma. A to já mám zase zarámovaný, takže si to na krk nedávám. Nedáš to na krk, takže nevíš. Bych si musel narazit celý ten obrázek. A těch by tam bylo? 11? Ale oni jsou hezký a těžký, takže jako bylo by to asi náročný to nosit. A získal někdy někdo víc než ty? V cyklistice ne. V cyklistice zrovna teďko, asi před měsícem mi kamarád, závodník, konkurent, ale nicméně kamarád, mi poslal nějakou tabulku, kde jsem jako historicky nejúspěšnější paralympijský medailista v cyklistice. Zapomněl jsem ti, Jirko, říct, že na tomhle seradle se můžeš klidně chválit, ale vidím, že to bylo úplně zbytečné, no, říkal. No. Já se divím, on se vůbec nechválí. Ne, no, ale když jste se ptal, jako jestli má někdo víc, tak jsem odpověděl, že nemá nikdo víc. Řekl to správně, protože nás to zajímá, protože to je, já jsem třeba... My jsme se dneska o tom bavili. Hra si jako upřímně musím na něho jako žalovat. Já jsem mu řekl, on má 6 zlatých medailí, a hře říká, to je moc. Tak jako, tak... No je to moc. Je to dost. To by se stal úraz jako malýmu klukovi, že jo? To se stal úraz v 11 letech a já jsem měl dětský sen hrát fotbal. Fanoušci jiných klubů prominou za Spartu, jo. Protože jsem tady kousek bydlel, že jo, tamhle je ten stadion. A v podstatě tenkrát v těch 80. letech ten fotbal, nebo vůbec jak sport profesionální nebo na té vyšší úrovni, byla jedna z málo možností, jak cestovat, jak prostě si vydělat nějaký peníze. A v té době ještě byla Dukla taky, veď? A to bys musel být vojáka, v té době, no samozřejmě byla Dukla taky, to jsem chodil na zápasy jsem taky. Ale mně se to líbilo i z toho hlediska, jak ty špičkoví fotbalisti jsou těma fanouškama obdivovaný. A to se mi jako moc líbilo, to jsem chtěl zažít tohleto. No a dokonce jsem teda za tu Spartu, za ty žáčky hrál fotbal chvíli, asi 2 roky. Ale nebyl jsem teda rozhodně asi talentovaný, protože třeba penalty jsem kopal volejbalovým míčem, protože jsem tím jakože nějakém nemohl dokopnout ani do brány. Jsi nebyl velký šutér. Já jsem byl jako nejmenší z toho ročníku a fakt mi to moc nešlo, ale jako chtěl jsem. A tím sítem, hrál jsem ty 2 roky, protože tím sítem jsem proplouval jenom z toho důvodu, že si všichni mysleli, že jsem s nějakým vnukem trenéra Ješka, který tenkrát trénoval reprezentaci a Ačko Sparty. Ale že to tím určitě nebylo. A oni viděli ten talent. No asi jo, no. Naštěstí teda pro Spartu i pro český fotbal jako to trápení ukončilo nákladní Tatra před tím stadionem. A já jsem měl strašnou kliku. To bylo přímo, šel jsem na Letnou s kamarádama blbnout mezi po škole, ale s tím fotbalem to zrovna, jako že bych šel na trénink nebo z tréninku, ne. To nemělo souvislost, ale vlastně měl jsem obrovskou kliku, protože to je srážka z takového prcka s nákladňákem. A já jsem v podstatě vkročil tím stylem, že jsem strčil tu nohu pod ty zadní kola a udělalo to jenom křup a celý jsem to přežil, takže spíš štěstí, no ale jako nebylo to úplně jednoduchý, když jako
co to je noha pod kolenem, jako mě třeba vedle tebe, jako to blbý je, mluvit no, jako o handicapu, to je kosmetická voda. To je kosmetická voda. Je, no fakt, jako, ale zase, když to řekneš někomu zdravýmu, jako úplně relativně zdravýmu, tak si řekne, ježiš, on chudák přišel o nohu v dětství. Ale to máš Jirko, jako těžký, ono, jako spousta lidí, jako, jak říkají, tak a jestli to nedopadne, tak on chudák zůstane na vozíčku do konce života, jo. No. A co? Ale život je a fajn. Co? No, přesně, no. A co? Ale život je fajn. No, jo. Jako, jsou i lepší věci, no. Ale že bych si to jako musel vybrat, to ne, ale no, jak to prostě to tak je. Horší je být sám třeba, nebo blbej, nebo nešťastný. No. Ale ono možná u mě to je nedostatek inteligence, to je možný. Zase je fakt, že ty blbý lidi to netrápí, že jsou blbý lidi. Přesně, to je přesně ono. Takový malý Jirka vlastně, když se mi něco takového stane. Já si myslím, já jsem potom, jako když úplně přeskočím, tak jsem pak jako svoji práci měl, že jsem 10 let vyráběl protézy a vlastně jsem se setkával s lidma hned po tom úraze, když jsem jim dělal ty první protézy, když přišli z nemocnice. A díky tomu právě vím, že takhle v těch 11 letech je to úplně jako nesrovnatelně jednodušší, než když se ti to stane třeba v 25, v 30, když už máš ten život nějak rozeběhnutý. Takže já jsem měl v těch 11 letech v podstatě jako jedinou motivaci vrátit se rychle do normálu k tomu, co mám rád. A já jsem kromě toho fotbalu, který mi byl jasný, že jako s dřevěnou nohou těžko budu někdy hrát první ligu. A možná, že by to bylo dobrý, že by ten shooter si konečně byl? Tak je fakt, že dneska, když koukám na televizi na Českou ligu, tak je tam spousta hráčů, kteří mají dřevěný obě a dobře se tím živě, ale... Je to baví. Ale mě to tenkrát jako přišlo, že teda asi fotbal ne. Tak jsem, jak si říkal přesně, že jsem se snažil dostudovat a žít normálně. Vrátil jsem se zase díky tomu sportu. Ten sport byl podle mě to nejlepší, taková ta cesta k tomu sebevědomí zpátky, protože já jsem kromě toho fotbalu chodil normálně do Sokola, do takový tu všeobecnou tělovýchovu. A tam jsem se hned po tom úrazu, když jsem se naučil chodit a trošku popoběhnout, tak jsem se tam vrátil. A díky tomu sportu jsem vlastně zjišťoval krůček za krokem, že vlastně můžu všechno, co jsem dělal předtím, a během půl roku jsem měl tak nějak jako vyhráno. Mně se to stalo vlastně v 11, v 18 jsem nějak jako odmaturoval a hned jsem nastoupil do práce a začal jsem dělat ty protézy. A ten sport mezi tím prakticky nebyl, nebo jako pro zábavu s kamarádama, ale vlastně rok potom, co jsem začal pracovat, kdy skončil jako ten studentský pohodový život a fakt jako na 8 hodin do práce, i když mě ta práce bavila, tak jsem najednou začal jako po tom sportu znova pošilhávat už jenom ze spodu sebe záchovy, že abych nepřibral a abych se nějak hejbal. A shodou okolností jsem potkal Pepu Lachmana, což Josef Lachman byl vlastně první český paralympionik, už z roku 88 byl na paralympiádě v Soulu v Koreji jako jeden snad jedinej z východního bloku vůbec. A tenkrát to tam soudruzi museli pustit, protože za něj orodovali nějaký kamarádi z Rakouska. A on byl cyklista a měl úplně stejný handicap jako já. A já si pamatuju, že když jsem měl nejtěžší pubertu a kouřil jsem a dělal jsem problémy ve škole, tak táta mi přinesl článek o tom Pepovi Lachmanovi. Právě z toho, ještě za komoušů v tom roce 88, o něm vyšel malej článek, že byl na paralympiádě a že to... Tak jak, samozřejmě vzor jako od rodičů člověk neveme, že jo? Takže jsem článek zahodil a řekl jsem, co mi nějaký Lachman, jako připálil jsem si s tím. Ale pamatoval jsem si ho. A jako líbilo se mi to, že člověk někdo, že prostě můžeš dělat vrcholově sport a že existuje nějaká paralympiáda, jsem zjistil, ale jako nějak jsem to nepřijal, ten vzor. No a on za mnou přišel vlastně do práce jako pacient, v tu dobu ještě furt jezdil, no a přišel prostě nádhernej, hubenej, opálený chlap, šlachovitej, jako ze kterého koukal svět, že prostě on procestoval s tou cyklistikou. Voněl ti tou dálkou a tou exotikou a vyprávěl mi o tom, jak ta cyklistika vlastně funguje, že prostě, že to všichni dělají jako při zaměstnání, ale přesto jako téměř vrcholově. A mně se to strašně líbilo, tak jsme se domluvili, že si spolu vyjedem na kole a bylo mi asi 19 nebo ke 20 nějak. A na prvním tréninku mě totálně zničil, protože on tam přijel prostě na nádherném kole,
v drezu vyladěný, já tam v trenírkách AC Milan, v fotbalovém drezu Barcelona, na půjčeném kole, ale chytlo mě to a vlastně v těch 20 jsem začal s ním trénovat. Každý rok byly závody v Rakousku, kde byly jak ty starý cyklisti, ty Masters, tam měli světový pohár. A my jsme přitom měli taky nějaký paralympijský závody a všichni jsme bydleli jako na jednom místě, v jednom malém rakouském městečku. A byly to závody na asi 10 dní, tak jsme tam byli ty komunity promíchaný a tím, že jako tam bylo hodně Čechů, že to byly populární závody i pro Čechy, tak jsme tam všichni drželi pohromadě a tak jsme se tam nějak pohromadě. A stalo se tam ve stanech a byly tam společný sprchy pro kluky i pro holky. To se ti líbilo, veď? To se sprchová. Měla úplně varhánky na postech. Jako vzadu do sprchy. Byla pěkně vymáčená. Hele, a ještě mi řekni, ty jsi tam byla taky na kole? Závodit? Ne, já jsem tam právě jela fandit ačka. Do sprchy, ne, do sprchy. Mám chodila kvůli těm sprchám. Okukovat. Ale oni to měli holky jako takhle ty dcery většinou těch starých závodníků, tak to měli jako prázdniny, protože to bylo v letě. Jo, jo. A my jsme se tam potkali nějak, že já jsem furt kolem Soni tak nějak jako jezdil na kole. Kroužil, zvrkál na ní. A přišla právě malá Janička Lachmanová, který bylo tenkrát asi 7. A přišla za Soňou, protože já jsem jí to říkal, že se mi líbí. Ona přišla za Soňou a jsem jí řekl, ať jí to nějak nenápadně zjelí. Tak ona utíkala přes celý ten stadion a řvala, Ježek tě miluje, Ježek tě miluje. A je to pravda. No, pak se do sprchy, jestli to bude dobrý, no, pak no. Říká, že jo, takže pak už. Hráli jsme skoro tenis vlastně. Vy to vlastně všechno víte, to je nutný. No ne, my si to domyslíme, my nevíme, my si to domyslíme. Je to pravda, je to tak, jo. Říkala, Jirko, pojď do sprchy. Ne, než jsme spolu hráli tenis a po zápase, že se teda musíme vysprchovat, no. A od té doby jste spolu prostě šťastní. Ne, to nějak šupem, ty jo. Takže to spojení vaše, Jirko, se Soňou vlastně nakoplo ty největší úspěchy? No to rozhodně, protože já jsem měl najednou jako pro koho závodit. Ano, měl faninku. Měl obrovskou faninku, protože tím, že Soňa vlastně je dcerou cyklisty a tatínkovi celý život jako fandila a jezdila s ním jako na závody. A tak, měl tak to znala. Určitě, a on je taj, jo. Dneška. Takže tomu rozuměla, jako věděla, že na tom kole prostě musím sedět, nežádlila na to kolo, že na něm trávím tolik času a ještě navíc mi jako strašně fandila a mě se v tu chvíli shodou okolností, co jsme se seznámili, možná to není shodou okolností, tak se mi začalo i dařit v závodech, jako po těch, já nevím, 4 letech. Co jsem začal. Ty máš na ní úžasný vliv. Krásně. Úžasný vliv. Takže dalo by se říct, že minimálně 50% tvých úspěchů sedí za náma. To minimálně. Minimálně. Si nejsem jistá, protože já jsem... 70. Já tam kole vlastně jezdím sama. No, když jsme byli v tom Rakousku a já jsem ještě nevěděla, kdo Jirka je, tak já jsem hledala v těch výsledkách, že jo, jak se jmenuje, a já jsem to mi bylo jednoduchý, protože on byl první, že jo, tak já hned jsem tam koukala, jako kdo to je, takže on už tenkrát vítězil, když jsme se poznali. No a tak to byly menší závody, ale potom se mi začalo dařit víc a víc. Ono by to bylo strašně jednoduchý si to říct, jo, že chci jako být profesionál, ale tenkrát u nás žádnej handicapovaný sportovec profesionál nebyl. A na světě jich bylo asi 5 kolem roku 2004. Jo. Jo, jo. A já jsem vlastně už v roce 2000 vyhrál ty 2 zlaté medaile v Sydney. To bylo ještě normálně při zaměstnání. Pak samozřejmě to mi strašně pomohlo si najít jakoby víc sponzorů. A tak, takže jsem si pak mohl zkrátit ten pracovní úvazek asi na 4-5 hodin denně. Ale furt to byl jakoby stres, protože když jsem byl na kole a potřeboval jsem trénovat samozřejmě víc a víc, protože ty soupeři to viděli, že jako když trénujou hodně, že budou mít ty medaile, jako jsem měl já ze Sydney, protože já na té cestě do Sydney jsem začal trénovat víc, než bylo jakoby běžný. To není normální, tohle to normálně. A oni samozřejmě to viděli, tak trénovali všichni taky. Já jsem pořád potřeboval být o krok dopředu. A vlastně až 4 roky od Sydney před hrama v Aténách jsem si říkal, tyjo, to už se fakt nedá. To už, já už jsem na kole jsem přemýšlel jako
že chybím v té práci a když jsem seděl v práci, tak mi zase bylo líto, že je krásně, že nemůžu trénovat. A prostě shodou náhod před tou Sydney za mnou přišli jako ty moji nejdůležitější sponzoři tenkrát a nabídli mi takovou šílenost, jako že mi nabídnou takový budget, že můžu odejít z té práce. A to byl risk jako blázen, protože, jak jsem říkal, zaprvé to nebylo tady normální nebo běžný. A ve světě bylo 5 profesionálů, jestli Oscar Pistorius. To byl budget na rok? Nebo? To byl budget právě na rok, v tom byl ten risk, jo. Jsme si říkali, tyjo, hele, nikdy nevíme, co bude příští rok. A pak se zase vracet do té práce, když jim tam řeknu, hele, já jdu jezdit na kole, jo. Tak to byl strašný risk. Navíc já jsem věděl, že, nebo jsem chtěl, když už teda to budu dělat profesionálně, ten sport, že k tomu je potřeba taky se o ty sponzory, a to vy víte nejlíp, je potřeba se o ně starat, komunikovat s nima a že to stojí taky obrovský úsilí. A to byl právě ten moment té Sony, která řekla, tak já do toho risku jdu s tebou, to už jsme byli 4 roky manžele a odešla z práce sama taky v ten moment a vlastně jsme oba dva skočili do té mý profesionální kariéry najednou. No totiž to je to, co říkáš, je samozřejmě naprostá pravda, ale aby si dokázali ti, co nás poslouchají, představit o tom, co to vlastně znamená, když ty trénuješ. Co to jako je ten trénink tvůj? Kolik denně sedíš na kole? Protože ono si to možná spousta lidí si řekne, tak Jirka, že se své stáváme na kole, že si pro to bude nejeli dobrý, ale že to je 4-5 hodin denně na kole, to už možná ty lidi nevidí. No, 4-5 hodin denně čistého času na kole, někdy 6, někdy 3 samozřejmě, ale průměru těch 4-5 hodin denně. Ale zvlášť z začátku té profesionální kariéry my jsme si potřebovali vybudovat to zázemí, jo? A ta komunikace s těma sponzorama bylo něco, co jsme neuměli, učili jsme se to a mě samotného Soňu to stálo normální pracovní úvazek, že 8 hodin denně se dělal u počítače a řešili jsme to. A mě po tom tréninku dalších 5 hodin prostě jsme vymýšleli, nebo jsem pomáhal Soně, co pro ty sponzory budeme dělat, aby jsme si tu pozici udrželi, protože mě nikdy nikdo neplatil za to, že jsem úspěšný cyklista. My jsme vždycky těm sponzorům se snažili nabídnout něco navíc, co s tím sportem třeba relativně nesouviselo, ale co pro ně bylo tak zajímavé, že nám tu smlouvu potom dali i ten další rok a další rok a vlastně od toho roku 2004 já to můžu dělat profesionálně a jsem za to vděčný. Musí tam fungovat oboje, jak ten výkonnostní sport a být úspěšný v tom sportu, tak ještě ten marketing okolo a to vlastně být vidět, prodávat svoje jméno, jako dávat ho novinám, umět komunikovat s novinářema, hlavně s fanouškama, protože to je ta cílová skupina těch firm a tak dále. Je to strašně propojený, propletený a pro spoustu i zdravých, špičkových českých olympioniků prostě nepochopitelný a ty se to třeba nikdy nenaučej a musí mít ty agentury, které to dělají za ně. A já jsem šťastný, že jsme tohle se Soňou nějak zvládli a dneska ty sponzoři jsou mi věrný už přes, já nevím, 15 let. My to cítíme hodně podobně, my se snažíme ty věci dělat taky pořádně, aby jsme to mohli dělat tak, jak to děláme, tak samozřejmě i my ty partnery potřebujeme a i proto se snažíme pro ně vymýšlet. My jsme PR-ová agentura, která vymýšlí věci tak, aby byly hezký, aby se to těm lidem líbilo. A jak říkáš, oslovujeme ty cílový lidi, pro který to děláme, ale samozřejmě musíme to vracet zpátky těm našim partnerům, protože jinak bychom to ten příští rok udělat nemohli. Děláte to moc dobře. Když to doplním, tak vlastně, jak ty jsi mluvil o tom, že jste se měli ten risk, když jste oba dva stáli před tím, že jste odcházeli z té práce, my jsme vlastně zahřou měli to samý před nějak v roce 2013. Jsme právě říkali, je to dost jakoby paralelní, ty naše světy, že vlastně jsme říkali, pokud to chceme dělat profesionálně, tak musíme tomu věnovat veškerý čas, prostě už to nejde dělat 3 práce. A tehdy já jsem měl taky hrozný strach. A já říkal prostě, já to mě tenkrát přesvědčil, že vlastně si pamatuju, že jsem měl v tramvaji. Já byl takový Jirka Ježek, jo. A on mi v tramvaji, já říkám, hele, já nevím, já mám malý dítě, hypotéku, tohle, já fakt, jo. A on říká, hele, jestli do toho nepůjdeš ty, tak já do toho půjdu sám. A v tu chvíli jsem říkal, tyjo, když on to je tak přesvědčený o tom, že to bude fungovat, tak jsem říkal, OK, já do toho jdu taky. A v druhý den jsme prostě jakoby dali výpovědi a odešli jsme a šli jsme do garáže od Heřových rodičů. A neměli jsme nic, než jenom nápady, sny a nějaký prostě touhy něco vytvořit. Jo? To je ono. Ono to je dost podobný, ten příběh. No. A teď, když se podíváš za sebe, tak co jste jako dokázali tady na tom poli vlastně těch aktivit, nejenom pro lidi s handicapem, ale spíš jako
ukázat ty aktivity normálním běžným lidem, jo. Tak to je úžasné. Když jsme u té paralely, zase já jsem jela v tramvaji, když jsme se rozhodovali, taky, fakt. A přišla mi SMSka a Jirka mi tam napsal, miláčku, budeme žít skromně z mého důchodu. A to mě beru do toho jdu. Ne, bylo je potřeba prostě do toho prásknout a pak jakoby všechnu energii do toho věnovat a ono to prostě, když to člověk myslí upřímně a když má dobrýho parťáka, protože no, taky no. Prostě, kdybych jsem do toho šel sám nebo heřel sám, tak bychom to nikdy nebyli schopni jakoby dostat tam, kde jsme byli. Prostě ale lezete si někde na nervy? Strašně. Někdy to taky. Vždycky je to o nějakém respektu, ale taky se prostě jakoby pošlem do háje, že jo, ale prostě za 2 sekundy si řekneme, dobrý, vyvětrali jsme, je to v pohodě, jedeme dál, jsme kamarádi prostě a respektujeme se a tak dále, jo. Takže prostě tak nevím, my spolu nežijem teda, jo, ale myslím, že spolu trávíme možná minimálně jako mentálně nebo jako na telefonech a to, tak víc času než s rodinou a tak dále, takže. Jak to máte? No stejně taky, jako koukám, že jsme se tady sešli 2 páry, já nevím, jak je to u vás to orientace. Já jsem taková obolá hostka. Já říkám, ty smíšený manželství nefungujou, no, u vás to funguje, u nás jako to no, co se funguje. Co se týče frekvence pohlavní, tam asi bude u vás stejně jako. Že večer jako vždycky Jirka řekne, dneska by to možná, prosím vás, pak zbláhnil Jirka. Já vám to nechci jako nějak vráceně, já vám to nechci, ale pojďme trošku dál. No, tak celý den jezdím na kole, já se teďka lehnu. Ne, ale je to o tom, že se taky někdy jako musíte prostě vyvětrat a říct si prostě nějaké věci. No, ale já právě říkám, že stopro, že se, jako my se samozřejmě taky umíme pohádat. Že vás ale nikdy nikdo neviděl se pohádat, že? Ne, no to ne, to my se většinou pohádáme doma. Ale to bolí pak. Kabelem od želiče, strašně. To koncovku nebo to pohne? Ne, to koncovku. Hlavně ne přes nohy. To už je hličku, čím koncem. Říkáš, hlavně ne přes nohy. Jakoby máme rádi jakoby v tom, že se jako respektujeme a tak dále. Tak to mi taky, no, teď jsem to chtěl. Tak, je, jo. To je dneska, to je divný díl tohle. Ale to se nedá vystílat. My jsme spolu vlastně 20 let už, jako co se známe. Jako, a se spolu 20 let bydlíme a teď jsme měli výročí svatby 17-letý. A je to furt hezký. Je to furt, jako není to v nějaká rutina nebo něco. Furt se máme rádi a jsme spolu vlastně 365 dní v roce, jo. No teď byla Soňa 3 dny v Rakousku s volkama. Takže 362. Ale já byl úplně zoufalý, protože najednou na to nejsem zvyklý. Jirko, jak to ještě vidíte dlouho, jak vy to ještě dlouho vidíte, že to tak, že tady tu káru ještě potáhnete? Tady tím způsobem. No, ten sport samotný, to já jsem řekl už dopředu, že tohle 2017 je moje poslední sezóna. A na konci září fakt jako konec s tím aktivním závoděním. Ale to, co vlastně děláme teďko, já si myslím, že to se mě spousta lidí ptá, co budem dělat jakoby potom, až skončím. A já si myslím, že je asi logický, že to, co děláme teďko pro ty firmy a vůbec jako kolem toho sportu, že asi budem dělat dál, akorát u toho nebudu jezdit na koleno. Takže ty věci pro ty sponzory, který třeba vyrábejí sportovní zboží, tak nějaký podíl na vývoji nebo na propagaci těch věcí, tak to asi pár let ještě budu moc dělat, protože to jméno asi snad ty lidi jen tak nezapomenou. A zase to, co jsem se naučil v tom sportu, tak se dá použít i v jiných oborech lidských, co se týče třeba sebemotivace a takovýhle věci. A tak to můžu dělat taky pro různé firmy dál. A ty firmy to po mně už teďko chtějí, takže si myslím, že to bude jako přirozený krok, akorát, že najednou budu mít ty 4-5 hodin času navíc, že nebudu muset strávit na tom kole. A to si myslím, že samozřejmě Soňa to bude dělat dál se mnou, nebo doufám. Protože je ta nejlepší podpora a jakoby děláme to spolu. Takže to asi budeme dělat spolu dál. A jenom se těším, že ty ušetřený 4,5-5 hodin, co nebudu na kole, tak chci věnovat spíš jí jako osobě. Jo, že mě bude trénovat teďko on, že budu jezdit na kole. To jsem se právě chtěl, jestli nepřemýšlíš o tom vychovat si nějakého vlastně následovatele, jestli máš nějaký, jsou tady nějaký takový lidi, kteří by to vlastně tu štafetu od vás převzali? Hele, strašně rád. Já bych dejchal za to, aby mě oslovil nějaký nový Jirka, že jako
mě jako tenkrát Josefa Lachmana, jo. Protože to, co jsem se naučil a to, co bych mu mohl dát, tak by bylo úžasný, ale prostě nikdo takovej není, ten sport už je dneska. Ta cyklistika handicapovaných je tak těžká, tak profesionální. Asi na to mám i podíl, že jsem to furt vytáčel tu spirálu toho výkonu. Že je hrozně těžký teďko, aby přišel někdo novej a musel by to být fakt super talent a není nikde daný, že to bude zase přesně v době, kdy já končím, tak naskočí někdo novej. Tohle to, co se naučili jsme se my v tom sportu a co pořád ani v tom sportu zdravejch ty kluci a holky neumějí pořádně, nebo většina z nich, tak v tomhle tom to může být taky naše cesta do budoucna se Soňou. A buď to dělat jakoby pro ty sportovce, ne jim dělat manažera a někde je prostě prodávat těm sponzorům, ale spíš jim radit, jak se sami o sebe postarat, protože já furt věřím, že nejlepší je, když se o sebe umí postarat ten sportovec, jo. Než nějaký agentury. Ta agentura může být poslední řešení, protože ty agentury fungují, ale je to takový neosobní. Ale když ten sportovec umí komunikovat sám s novinářema, s fanouškama a tak dále, tak je daleko zajímavější a každý má za sebou hezký příběh, jako jak se k tomu sportu dostal, co se dá těm lidem ukázat. A buď to budeme dělat pro ty sportovce, anebo to můžeme dělat pro ty firmy v nějakým sponsoringovým oddělení a vybírat ty zajímavé tváře a příběhy. Jo. A na druhou stranu, ty sportovci musí sami tomu jít naproti. Jo. Není to jenom o tom, že dneska jako dobře budu nejlepší skokan do dálky, ale přesně jak jsi říkal, pokud se o tom nikde nebude psát, tak můžeš být nejlepší skokan do dálky, ale nevyděláš si tím ani korunu a nikoho to nebude zajímat. Tebe to přestane za chvilku bavit. Jo. Musíš hnojit. Musíš přesně. A musíš to bavit hlavně, to říkám vždycky já. No. Když jako děláš to, co tě baví, tak ono potom... Je to prostě takový balíček všeho. Co prostě člověk musí dělat na to, aby to mohlo fungovat. Jo. Když něco opomeneš, tak to někde zaskřípe a je to prostě strašně to, že... A hned ti to dají to lidi najevo. Hned jako... Hned pár lidí jako tím odradíš. Možná, že tohle je docela důležitá věc i pro ty organizace, které se chystají dělat třeba něco jako my, nebo chtějí do toho vstoupit. Že tohle je strašně důležitý, protože dneska upřímně nikdo vám nic nedá zadarmo. Absolutně. Na to zapomeňme. Prostě. Nebo pro dobrý jako nebo pro dobrý skutek, pro dobrý jméno, vyděláte dobrý hezký věci, vám něco dám. To už dávno není pravda. A je to v pořádku, to každý si má to svoje zasloužit, přesně ale to. Prostě je potřeba odvést tu určitou činnost. Když to neodvedete, tak neočekávejte, že vám někdo něco dá, že vám něco spadne do klína. Tak to prostě nefunguje. Přátelé Ježkovi. Povídali bychom tady ještě chvíli. Ještě hodně dlouho. Těch témat by byla celá řada, to si myslím necháme na příště. To jo. V každém případě vám poděkujeme. My vás samozřejmě odvezeme domů, ale já jsem si vás teďka vyložíme tady. Tady jde o toho, že jsem barák. To jsem chtěl, ale původně chtěli jít pěšky, ale protože tě bolí hlava. Takže ještě jednou, Ježkovic, moc vám děkujeme, že jste si nás udělali chvilku čas, že jsme vás urvali z toho vašeho života a bylo to strašně příjemné posazení. Doufám, že se nevidíme naposledy, že se uvidíme na nějakých buď našich akcích, nebo že se uvidíme na nějaký vaší akci. Sama je to vždycky příjemný. My bychom rádi přišli, jo? A nikdo nás nepozval. Jo. Si, takhle se to dělá, jo? Musíš to jako ne, říct. Budeme moc rádi. Možná, že by bylo dobré, aby jsme si na závěr řekli jednu zásadní věc, že sny, který člověk má, je krásný snít, ale mnohem lepší je si plnit. To je pravda. Takže moc děkujeme. Mějte se krásně, vy taky, mějte se hezky, nezapomeňte na to, co tady Jirka dneska povídal se Soňou. Bylo to moc zajímavé povídání a zase se těšíme za týden a nezapomeňme, je to krásný, život je hezký a mějte se hezky. Ahoj, ahoj. Ahoj. Děkujem za svezení.